Ahoj lidi, zdraví vás Bohavolus, vítám vás u dnešního videa a jelikož všichni nebo aspoň většina z vás ví, že do CSGO nám přibyl nový update, který mimo jiné, mimo spoustu změn, přidává i jednu novou zbraň, která je pro Deagle Slot. A to je revolver, hraju s tím snad úplně všichni, tak jsem si řekl, že zbraň vyzkouším a že vám řeknu na ní během tohoto videa nějaký dojmy. Jak se mi s ní hraje, co si o ní myslím, jestli by ve hře měla být, neměla být a tak dále. Takže pojďme si hrát deathmatch s tohletou zbraní, je to R8 revolver, momentálně jsou na ní dva skin finishery, jeden z nich je tuším Crimson Web a jeden z nich je Fate, nevím jestli to je jenom Fate nebo Ember Fate. Momentálně dva finishery jsou na tohletu zbraň a v čem se tady zbraň jakoby liší od Deagla, protože je to Deaglovej slot, že jo? Tak jednak dává na jedničku, i když máte vestu. A to skoro na jakoukoliv vzdálenost. Což mě přijde dost OP. A jednak tahle ta zbraň má dva mody použití. Spousta lidí to neví, nebo aspoň teda možná ví, ale v době, kdy to vyšlo, tak to ještě spousta lidí nevědělo. Můžete střílet levým, pravým. V čem se to tedy liší? Pokud střílíte levým, tak je zbraň mnohem přesnější. Má takzvaný delayed fuse, takže vlastně musíte držet levé tlačítko a zhruba po jedné vteřině zbraň vystřelí. Jo, takže prostě podržím a ona potom vystřelí. Je to přesný i za chůze, i za běhu. Přijde mi to trošičku silnější, než bych si to asi přál, ale v čem to má tady tu výhodu? Proč si myslím, že by tohle to nemělo být to správný? V tom, že můžete dělat takový shoulder peek. Shoulder peek je to, že prostě jenom takhle píknu. Pokud s tohletou zbraní, tedy podržím levé tlačítko a pak píknu a hnedka se vrátím doprava, tak prakticky přes celou mapu můžu zabít snipera, který na mě čeká. Prostě AVPčkaře můžu zabít přes celou mapu pistolkou za $850. To mně přijde trošku silnější, než bych čekal, ale na to ať si udělá názor každý sám. Druhé tlačítko, tedy k čemu se konečně dostávám, tak je takzvaná střelba, jak já tomu říkám, a la pistoleros. A to prostě jak ve starých kovbojkách, držíte zbraň v pravé ruce a jenom levou prostě jebete od pasu s tím koltem. Je to mnohem rychlejší, vystřelí to vlastně instantně, ale je to mnohem nepřesnější, jo? Vidíte? Teď střílím pravým a nestřílí to úplně přímo tam, kde mám crosshair. Jo, no když stojím, tak... Je to víceméně přesný, ale... A i tak je to prostě strašně silný. Pojďme teďka teda chvíli přestat kecat a pojďme začít více hrát. Nikdo, budu teda do spodní kat. Tak, byl asi na long. Prakticky můžete takhle jenom chodit. Můžete takhle jenom chodit a držet levý tlačítko. Mimo to, přátelé, ještě ve hře upravili spoustu věcí. Snížili vlastně přesnost během chůze, nebo během běhu. Tak snížili přesnost u všech pistolek. Já ho netrefím. Kromě Deagla a revolveru. No, takže tady vypnu prostě. A tady prostě povypínám tím úplně jednoduše. Kromě revolveru a Deagla, teda všechny pistolky by teďka měly být míň přesný. Což je celkem dobrý, protože pistolky byly OP během vlastně toho, když jste běželi a... Já jsem ho netrefil. Trefil za 91. Během toho, když jste běželi,
jste byli schopni úplně v klidečku mířit na hlavu a mohli jste i dokonce i sprayovat, ty pistolky byly dost přesný. To se mi líbí. Trošku bych uvítal zase zpátky revertnutý změny na ČZ-u, CZ-75, ale toho se tím nedočkáme. A další věc je, že byly upravený M4, A1, M4, A4 a AK-47, takzvaný recovery rate. To znamená, pokud takhle vystřelím, jo, někam vystřelím, tak chviličku trvá, nevím přesně kolik milisekund, ale chviličku trvá, než vlastně ta zbraň se dá do klidu a může zase někam poslat jedničku ze 100% přesností. Tohle to bylo upravený a teďka už to bude trvat trošičku déle, bude tedy těžší správně sprayovat, nebo tečkovat, burstovat a spoustu lidí začne na střední vzdálenost více sprayovat. Je tahle ta změna dobrá nebo ne? Osobně nevím, nehrál jsem ještě několik zápasů, nehrál jsem žádný zápas od té doby, co vyšel ten update. Takže nevím, jak tohleto ovlivní třeba matchmaking, face it, SEA a podobně a styl hraní hráčů, ale osobně bych uvítal, kdyby spíš ten recoil se trošičku, nebo ten recoil, ta recovery rychlost naopak snížila. Ono by to totiž vrátilo takový ten feeling té 1.6, kdy jste mohli tečkovat opravdu rychle a ta zbraň byla přesná. Teď jsem ho třeba nebyl schopný trefit vůbec. To bylo přesná, protože mohli z toho hodit tečku sem a u toho tak jakoby strafovat a bylo to úplně v pohodě. No. Jaký máte názor vy na tady tenhle ten revolver? Mně to přijde opravdu trochu silný, to levý tlačítko. Vzhledem k tomu, kdybych musel stát, tak OK, a vzhledem k tomu, že se u toho můžu hejbat. A můžu tady prostě vypínat přes půl mapy lidi na jeden náboj. A můžu u toho pobíhat a nemusím mít scope. Tak proč bych si vlastně kupoval AWP, sakra, teď? Teď za 850 mám skoro stejnou zbraň. No, uvidíme, jaký změny přinese Valve v dalším patchi, nebo jestli to tak zůstane, jestli ne. Nechci na to nadávat, nechci to chválit, jenom říkám svůj názor. Líbí se mi ta zbraň, přidá to spoustu nových taktik, mechanik a uvidíme zajímavý jakoby ekokola. Ale podle mě by měla být trošičku slabší. Přijde mi to prostě strašně velká palba, jo, takový kanon, který dává víc jak AKčko prostě na jeden náboj. To neskutečný. A dá se s tím naučit celku rychle, tohle je moje druhá hra, tady s touhletou zbraní. A nepřijde mi, že bych s tím nějak uměl a jakoby nemám úplně problém s tím prostě zabíjet. Teď jsem vystřelil pravým a dal jsem mu za 98 a stejně jsem ho trefil. Strašně přesný to je. Hlava. Druhá. Když se naučíte, kdy správně používat pravý a kdy levý tlačítko, tak je to strašně silná zbraň, která může úplně obrátit celou hru. Aspoň teda to je můj názor, uvidíme, jak to bude v praxi. Tady jsou kluci. A najitoval jsem ho očividně. Prostě vidíte to? Zaběhu, tady urvu přes půl mapy borce na jedničku. Rest.
Tak, to bychom měli vše, přátelé. Můj názor na tento patch, můj názor na tuto zbraň jste slyšeli. Jak se vám líbí? Dejte mi v komentářích, budu se těšit na vaše reakce a uvidíme se do dalšího videa. Za mě... smíšené pocity. Peace, starec.